Ahoj Parto, ahoj týme Charlie, moc rád vás všechny vidím, jsem rád, že jste u tohohle videa. Je mi jasný, že vás zaujalo, jak se video jmenuje. A to v podstatě dneska se budeme bavit o tom, jak to vlastně vypadá z pohledu hráče. Z pohledu hráče hrát florbal, jak to vlastně celý probíhá, co člověk vidí, co nevidí. V podstatě z pohledu takové té FPS střílečky, nebo takový to, jak se jmenuje POV, to znamená jakoby personal view, to znamená to, co já vlastně vidím, to, co vidí hráč přímo na hřišti. Ti z vás, kdo sledujete seriál Moje sezóna a viděli jste epizodu číslo 4, tak víte, že se mi rozbila akční kamera. A to je teďka na reklamaci. Nicméně můžu aspoň ukázat, jak jsem vlastně natáčel tady tenhle nářez, tady tenhle záležitost. Mám tady takovýhle popruh, řekněme, takovýhle systém, který se takhle chytne kolem těla. Tak, zacvakne. Tady se dá akční kamera, tady se takhle on vlastně jakoby kouká takhle přede mě. No a takhle jsem prostě vzal sem florbalku, tady tuhle zonku a Airlightku 28 s čepeným Maker a hrál jsem. Takže v podstatě je to první, úplně pak je první pohled hráče, přesně co se děje na hřišti, FPS, POV, když mám akční kameru tady, florbalku v ruce a normálně hrajem. Tak pojďme se schválně podívat, jak to dopadlo. Já osobně jsem si od toho vůbec nic nasliboval, protože přece jenom mám kameru na hrudníku, že člověk běhá, hrozně se to třese, všechno se tam děje, takže tím pádem je jasný, že vlastně úplně všechno bude rozmazaný, roztřesený. Ale nakonec, mám tady pár střídání a pár věcí se tam dá vidět, takže je to docela zajímavé, myslím, že to je fajn. Díky spoluhráčům z Lipníka, že mi dovolili si tu kameru vzít, že to brali tak, že budeme hrát opatrně, aby se nikdo nezranil při nějaké akci. A prostě jsme to zkusili a je tam pár momentů, které si myslím, že jsou zajímavé a dokonce mě uvidí udělat hezkou kličku a dát parádní gol tady s tou Zone Makerkou. Takže pojďme na ty situace, pojďme se podívat. A samozřejmě, než se na to vrhneme, tohle určitě neberte jako nějaký strategický pohled, tohle určitě neberte jako nějaký taktický rozbor situací, tohle je fakt jenom zábava. Takže dívejte se na to jako zábavu, dívejte se na to, že to je jako legrace, že to jdeme užít. Možná tam pár momentů bude třeba vidět, co se dalo udělat líp nebo jinak, ale rozhodně mě neberte jako nějakou taktika, stratega, který by vám říkal, co a jak máte dělat, kdo má kde stát a co se má dít, to ani náhodou. Hrajeme pro radost, zvlášť tady v Lipníku hrajeme fakt pro radost, protože nás to baví, protože chceme hrát fotbal, nejsou tady ambice být nejlepší na světě. A sice teďka sleduješ určitě moje sezóna, takže víš, že chytám za Přerov, ale když se jdu zahrát, tak jednou týdně chodím do Lipníka, protože to je můj kmenový klub a Přerov je vlastně klub, kde hostuju tuhle sezónu, takže proto chodím i do Lipníka, i do Přerova jenom pro vysvětlení. Pojďme se podívat na to, co nám z toho vypadlo za neuvěřitelné záběry. Jo, tady dobíhám balónek, podívej, já dávám nahrávku a něco se tady děje. Jo, dobíhám do rohu, chci dostat nahrávku, ne, hra se nám přesunula, spoluhráč za brankou, my jsme žlutí, jo. Střela, balónek k mantinelu, běžím k mantinelu, vypíchnu ho proti hráčovi, jasný. Zase jsme ho získali my a už zase, jo, zase spoluhráč. Teď jsem tady jako nachystaný, že jsem mohl dostat nahrávku, ale nedostal jsem ji, chtěli do výběhu, nevyšlo to úplně a teďka mají balón oni. Trošku souboj a konec akce. Takže tady u tohle prvního střídání aspoň máš představu, jak to vlastně vypadá, co se tam vlastně děje, co asi tak ta kamera je schopná zachytit. Fakt je to hodně omezený, ale myslím, že to je docela zábava, tak pojďme pokračovat na další akci. Jo, teď jsme tady, jsem v hraju obránce, takže jsem v obraně, oni rozehrávají, bráním tady borce, vidíš, jak jsem to vypíchnul úplně zkušeně, když jsem tam trošku srazili na půlce, tam jde sám, vystřelil nic, dobíhám, chci dostat nahrávku, dostanu ji. Hnedka udám kličku a jdu, bum, tyčka, já jsem dal tyčku, vážení, to teďka není vidět, protože jsem se potom rychle už pohnul, ale vzpomínám si, zacinkala to, byla to tyčka, takže viděli jste moji rychlou kličku, ještě stojí s opáknem, rychlou kličku a střela do tyče, uf, no, tak to ještě nebyl ten gol samozřejmě přijde, takže jdeme dál. Tady obrana akce, dostali jsme za obranu a oni dali taky tyčku, takže uf, vyšlo to, nebylo z toho nic špatně. A my hnedka jdeme do protiútoku, dobíhám, jsem připravený na půlce pomoct. A dostanu nahrávku? Zatím ne, teďka možná dostanu nahrávku. Jo, dostal jsem ji, nahrávám dál. Tak, zpátky, nabízím se a náš spoluhráč vystřelil z půlky a vracíme se zpátky. Další akce. Tak, jde tady nahrávka, je to vypíchnu, podívej se.
klička kolem hráče a buch to k tyčce. Je to vám. Dám si to zpomaleně, záběr po záběru, protože, vážení, vím, že to tam není moc vidět. Byl to fakt gól. Teďka vidíš, vypíchnout balón, sebrat, jít, obejít jednoho hráče, teďka dát zasekávací kličku, obejít obránce, který mu jde do protipohybu, chytám si florbalku, buch to k tyči, je to tam. Krásný gól. Takže ten se mi povedl. Další akce. Bráním tady hráče, který mi se tady neustále nějak chce jako zbíhat, oni nicméně rozhrávají za brankou, takže pro nás úplně v klidu, tam se zatím nic moc velkého neděje. Já si tady jdu bránit hráče na manťák, jo, získali jsme balon dokonce, podívej, nahrávka, zpracování, nahrávka, nedali jsme gol, škoda, ale viděl jsi, dostal jsem nahrávku, hned jsem nahrával na velký brankoviště, elo se dál, dostal jsem balon. Podívej se, rozehráváme akci, jdu na půlku, chystám si to, jo, teďka zase útočí oni do protiútoku, chci bránit, obešel si mě velice pěkně, šikovnej Peťan a vystřelil naštěstí pro nás vedle, takže v pohodě, teď jsem sebral balón, nějak se tady s ním čachruju a vidíš to, tam by byla střela a já jsem to zblokoval, jo, takhle to bylo, jasně, tam by šla střela a já jsem ji zbloknul florbalkou, takže úplně super, výborný obranný zákrok. Teď se tady budou mlet někde v rohu, já bráním u tyčí, aby neprošla nahrávka, tak jak se to dělat má, a konec akce. Teď tady pobíhám vepředu, jde spoluhráč, já ho nechávám projít, ať může zaútočit, dávám mu volnost. Teďka dostanu nahrávku od spoluhráče, jo, zbíhám si krásně. Ne, tak to nebyla ta situace ještě. Jo, teďka se vracím rychle do obrany, soupeř utíká, mám balón, otáčím se. Jdu utočit, nahrávám zpátky, podívej, vedu si balón, nahrávám backendem a spoluhráč neproměnil, škoda, možná jsem nedal úplně dobrou nahrávku, nejsem si úplně jistý. Tak, tady bráním nějakého střelce, získali jsme balón, dobrý, tady nechci nechat rozehrát soupeře tak, aby střelil bodec před bránou, takže mu tam stojím. Tady jsem připravený před brankářem, abych viděl případně, kterou tyčku mám clonit, dobře to dopadlo. Soupeř do útoku, vypíchl jsem to, vracím zpátky balonek do útočného pásma našeho a tím to celé skončilo. A tady si zbíhám, dostávám parádně nahrávku a minul jsem bránu. Škoda, nicméně akce to byla velice dobrá, zařval jsem se na spoluhráče, krásně jsem si přímo z půlky zběhl a mohl jsem střílet. Tady obrana akce, sebral jsem protihráčovi balon, nahrávám si o mantinel, ale bohužel soupeř tam byl dřív, takže tady jsem přecenil síly, nebyl jsem tak rychle a nebyl jsem tak blízko. Tady soupeři běží, krásný únik, ale nakonec toho nic velkého nebylo, takže pro nás jenom dobře. Tady jakási akce, zase zbíhám si, dostanu balón, buch, střela těsně vedle. Zase vidíš to, že je to o tom, že jako obránce si rychle zběhnu, zařvu si, že tam jdu, spoluhráč mě vidí, slyší, posílá mi to tam, na středu jsem byl úplně sám, tam mě měl kdo bránit, nikdo tam nebyl, takže jsem mohl krásně se pokusit vystřelit a zaútočit, takže dobrý. Tady to šlo těsně kolem mě, tady jsem to chtěl v podstatě jenom odstínit tu střelu, tady jsem sebral naproti hráči balonek čistě, viděl jsi to krásně, jsem to florbalkou a teď jsem si krásně nabil před bránu a rovnou jsem zakončoval, škoda, mohl to být gól, nepovedlo se to úplně jako nějak perfektně, ale byl jsem tam, to je důležité být tam, ono to vyjde. Další akce, co se tady děje, jo, bráníme, nebráníme, útočíme, jo. Tady si spíš na půlce jistím to, že kdyby náhodou šlo přičísleně, tam někdo brání, spoluhráč vystřelil, proti hráči tady bojují o balón těžce a hraje někdy v rohu, to se mě moc netýká, já se tady jenom chystám proti hráče, tady jsem mu na záda položil ruku, ať se nesrazíme, protože vůbec nevěděl, že za ním jsem. A tady si v klidu bráním, proti hráč má balón a tím to celý skončilo. Tak, teďka tady zase bojujeme o mantinelu. Zase mu chci sebrat balón, takže běháme, akční, pořádně jako hustý nářez, už tam byl asi pravděpodobně jak 4x faul, ale my to moc neřešíme. Asi úplně tak dramaticky, takže hráli jsme dál, nechali jsme výhodu a získali jsme nakonec balón. A teďka můžu rozehrát dopředu, mám balonek, posílám to na spoluhráče, vepředu se tam něco děje, nějaká střela a protihráči se zase vrací zpátky, no tak hrozná akce. Ale aspoň vidíte, že z toho pohledu té kamery toho hráče, že jak to znáte, to přesně tak je, ta hra je divoká, tam na vteřinu mrknete, na setinu vteřiny mrknete, a vidíte, že jsem byl od půlky strašně rychle obrány, byl obrovský sprint a hned jsem byl obrány, hned jsem atakoval. Já jako obránce mám takový občasný výběhy hodně dopředu, potom mě samozřejmě někdo z útočníků, jeden třeba center, musí zase zastoupit v obraně, když takovouhle věc udělám. Přes tohle rád dávám góly, umím z toho hrát gól. To znamená, když jsem nachystaný na půlce, vidím, že spoluhráč někde je v rohu, že se ta hra otevírá, ta obrana se otevírá, tak já jsem rád zběhnul s tím nahrávku a s první pálím. Byly tam dvě takové situace, neproměnil jsem je, nicméně nevadí, o toho je to trénink, o toho na to makáme. Takže vážení,
tohle je ono. Tohle bylo to, že jsem měl akční kameru tady na hrudníku a dívali jsme se na to, jak hraje hráč. Vím, že rozhodně příště udělám to a už jsem si objednal i z Číny, že si dám GoPro na hlavu, to znamená, podělal jsem si takovou tu čelenku, dám si GoPro na hlavu a budu nahrávat vlastně tu hru, přesně to, co vidím já, to znamená ne to, co vidí tělo, protože on samozřejmě při střele se ohnu nebo při nějaké nahrávce se jakoby zahnu, to znamená ta kamera potom míří někam, kde se nic neděje. Ale vlastně hlavou, že jo, očima se pořád člověk dívá, kde se něco děje, takže rozhodně příště, až uděláme podobnou akci, tak budu mít kameru na hlavě a podíváme se na to z pohledu hráče, přímo jakoby z mojeho pohledu, co vidím a co se tam děje. Myslím si, že to bude ještě o něco zajímavější, že to bude úplně super. Nicméně myslím, že tohle byla docela dost zábava, že tohle bylo fajn, takže si myslím, že paráda, že jsme si to užili, je to prostě taková legrace, zábava. Viděli jste dokonce mě dát gól, což je dost možná v rámci hry úplně asi poprvé na tomto kanálu, kdy je vidět, že v nějakém hraném zápase dávám gól, takže umím to, i takovouhle věc dokážu. Pokud chcete být ostrostřelci, jako jsem byl v tomhle videu jednou já, a líbí se vám tady ta Zone Maker nebo jakákoliv jiná florbalka, tak na 21.cz si samozřejmě můžete vybrat a získat některou z fajnových výhod, která je součástí týmu Charlie. Pokud chcete výhody na 21.cz, tam mít lepší ceny a tak dál, speciální věci, co se týká florbalového vybavení, tak se podívejte dole na odkaz pod tímhle videem, kde je konkrétní návod v jiném videu, jak se stát členem týmu Charlie a jak čerpat ty skvělé výhody, které jsou v podstatě každý měsíc, někdy i každý týden jiné, zajímavé a pro vás samozřejmě super užitečné. Takže mrkněte na to. Lajkujte tohle video, odebírejte tenhle kanál, klikněte na zvoneček, protože věřím, že se vám tenhle experiment, tahle zábava, tahle pohodička takhle během vánočních svátků líbila na odlehčení, na uvolnění, na pohodu a že se spolu zase uvidíme u dalšího videa, je přece úplně jasná věc. Takže mějte se skvěle, já se na vás všechny moc těším. Zatím čau. Šš.